jenom, že jsme prasata, nechutní psychopati, odporné kreatury, nešpetky citu. A tak se virtuálně dojímejte tím, že se krásně všichni dojímáte. Kdo se nedojímá s námi, je stvůra. A pro takové kreatury, co si z našeho dojetí hrají jen hloupé vtipy, už prají nemáme slov. Prostě, kdo se nedojímá s námi, dojímá se proti nám. Svět plný patetických lží, svět plný masmediálního smyslu, svět plný svinských politik, svět bez pravdy. Říkají nám, že jsme prasata, nechutní psychopati, podporné kreatury, nešpetky citu. Říkají nám, nic moc kvíte. Thank you.
šoku. A nasadí mi i kazajku. Chlapi hol střílej od moku. Konečně bude všechno v cajku. Thank you.